Máme pro vás připravené malé překvapení. Ale opravdu malé. Ale opravdu malé jenom, jo? To je půlnoční. Takže půjdeme teď po cestě, vlastně tady po betonce, pak půjdeme spodem až pod koupaliště a tam kostelní uličku vyjdeme navrch a u kostela se všetci zastavíme. A tam je pro vás připravené malé překvapení. Pomodlíme se. Ano, můžete se i pomodlit, to zvládneme snad všetci, uvidíme, nebo většina. Ale Staňa bude tak hodný a něco nám poví. Není nás tolik, jak na tebe. Ano, není nás. Na koncertě bylo 360. Ale pan farář bude rád, že se všetci zastavíme u kostela. Projde, projde. Ono je trzávo prozorkové.